Tak dobrý den, my se nacházíme v Brně, v Líšni, v části Líšeň. No a tady byl požadavek zákazníka ten, že máme tady jako zimní zahradu, že jo? A on pán tady má papouška a potřeboval, aby ten papoušek tady volně v tomto prostoru lítal. Ale hlavně, aby se tady větralo. To znamená, my jsme vymysleli jsme společně takovéto posuvné síťové dveře, kdy vlastně jednoduchým pohybem tady za to zapuštěné madlo my zatáhneme. Pán bude mít otevřené stávající balkonové dveře, no a papoušek může nerušeně lítat v tom prostoru a prostě si libovat. Takže to je první část, kterou jsme dělali teďka na podzim. A ještě výhledově budeme dělat druhou část, aby to pán mohl odevřít úplně do kořán. Tak vlastně na jaře budeme dělat to stejný, ale tady. Lišty už máme nachystány na celou tu délku, jak vidíte. Jo, takže to jsme předchystali, takže pak už tam bude nic bránit, prostě přijít jenom a udělat stejné dveře na druhou stranu. Takže tady vidíte, jak jsme to pořešili, je to úplně jednoduché. Dveře vypadají velice dobře, díky taky zapuštěnému madlu, nejsou tam žádné šroubky, je to krásně zapuštěný, takže jednoduchým pohybem tady do toho žlábku třema prstama vlastně zatáhneme. A když se podíváme tady ještě, tak vidíme kartáčky, to znamená, že i ty boční průsvity vlastně tady nejsou, díky tady těm krásným kartáčkům, které vlastně nám eliminují tu vzdálenost tady toho zapuštěného jakoby sloupku. Jo, takže vidíte, že se dá všechno prostě udělat. My vám děkujeme a hezký víkend. Naslech.